Pan Stránský po chvíli couvnul, abych mohl vejít, a zdálo se mi, že dost neochotně, ale já se mu ani nedivil, protože žádnej fotr není nadšený z toho, že přichází o dceru, o který všude prohlašuje, že ji vypiplal od plínek až do teďka. No tak pojď na slovíčko, plác mi novinama do ramene. Zul jsem si boty a vlez do pantoflí, který mi nabít. Poděkoval jsem mu a snažil se na něj tak nějak povzbudivě usmát, protože jsem chápal, jak blbě mu asi je. Možná, že se cítí svým způsobem i ohrožený, protože jeden nikdy neví, takový budoucí zeď je schopný hnedka vyndat z kapsy pásmo a říct, tak bojte se, tatínku, tady uděláme příčku a za tou vy už nějak dožijete. Jasný? Kapiš to? Vstoupili jsme do obývacího pokoje, pan Stránský stlumil televizi a mě ukázal, ať se posadím na gauč. Lucko! Zařval někam přes dveře. Ty sem pojď taky. No a když přiběhla Lucka a sedla si vedle mě, tak si odkašlal a povídá. Víš, já jsem jí nejdřív nevěřil, myslel jsem, že na mě šije nějakou boudu a tak jsem jí řekl, že tě chci vidět. Ale teď už jsem fakt klidnej. Ježišmarja, napadlo mě. Co mu o mně musela napovídat? A jak to, že je klidnej, když je mi evidentně 12 a to vypadá mladší. A ještě ke všemu jsem dívčí typ, jak říká moje babička. A je to asi pravda, protože občas mi i v krámě řeknou, co to bude, princezno. Kolik ti vlastně je? Zeptal se mě najednou. Podíval jsem se na Luci a buď jsem zblednul nebo zčervenal, protože se rozesmála do dlaní a zašeptala směrem ke mně. Klidně mu to řekni, on je prýmá. Tak jsem si řekl, když seš prýmá, tak tě teda prověříme. A poměrně chladnokrevně jsem odpověděl, bude mi 13. Nepovídej, zívnul pan Stránský, musím ti říct, že vypadáš mladší. Usmál jsem se tomu tak, jako se člověk usmívá fóru, který slyšel už 100krát a nehodlá ho nějak komentovat. Víš, odbočil najednou, ona nám, Lucka, dělala v poslední době dost starosti. Tati, zaprosila směrem k němu Lucka rukama. Ale ano, jinak to klidně slyší, zvolal pan Stránský. To byl nejdřív jeden chuligán, pak se objevil druhý, ještě horší, řeknu ti, položil mi přátelsky ruku na koleno, když jsem tě zahlíd, spadl mi kámen ze srdce. Konečně se holka věnuje něčemu, co má evidentně smysl. Je to dobrý, pomyslel jsem si. Ale mluví se tu takovou divnou řečí, tak jako nadneseně nebo co. A ten její poslední kašpar zavil tak znenadání, že jsem až poskočil. Představ si, hochu, na sobě měl křížáka jak nějaký pekelný anděl. Křivák, zamumlala Lucie. Jaký křivák? Zařval pan Stránský. Ta bunda se jmenuje křivák, řekla trochu smutně Lucie. Ach tak, ulevil si její otec. No, to je opravdu podstatný rozdíl. Chvíli pokyvoval hlavou a pak pokračoval. Víš, jak říkal Lucce? Roštěnko, roštěnko, zanaříkal a ukryl hlavu v dlaní v gestu beznaděje a znechucení zároveň. Nevěděl jsem přesně, co se tady ode mě očekává, že řeknu. Snad něco jako bylo, bylo, teď jsem tu já, pane Stránský, takže žádný obavy. Očkovací průkaz mám v pořádku, za pár let dostanu občanku a pak už to bude ráz na ráz. Všechno pěkně podle mých i vašich představ. No nic, plácnul mě rukou po noze. Mám fakticky radost, že to teď táhnete spolu. Takže do kolika dorazíš, Lucko? Dodal a zvedl se z křesla. Do půlnoci jsem doma, táto. Taky ohlídej, kavalíre, zasmál se na mě. A zase někdy přijď. Podali jsme si ruce a já si až teď uvědomil, že celou tu dobu jsem tak jako periferně naslouchal zvukům z kuchyně, kde se podle všeho něco smažilo a teprve, když jsem vyšel z obýváku, ucítil jsem známou vůni řízků a zahlíd paní Stránskou, která na mě vyjukla zpoza dveří a zavolala. Zdravím tě!
Ani tchýně nebudu mít tak ošklivou, uvědomil jsem si s radostí, která ještě vzrostla tím, když ke mně přiběhla a nabídla mi jeden z těch horkých a vlahejch řízečků jen tak do ruky, jak se sama vyjádřila. Vyšli jsme z domu a ukusovali si z toho mýho řízku. Lucie se s plnou pusou smála tomu, že mi na jedno její sousto zmizela skoro celá půlka. Říkal jsem si, že až to dojím, zeptám se jí, kam vlastně jdem. A taky jsem přemýšlel o tom, jestli mě naši náhodou nezabijou, když přijdu domů až někdy po půlnoci. A co to takhle zkrátit aspoň do 10? A jak jsme tak šli a zahnuli za roh, tak mi ten můj řízeček najednou uvíz v krku jako špunt. Poznal jsem ho hned, protože jsem ho už znal z vypravování. A fakt vypadal v tom svým křiváku jako postava z pekel. Pojď sem, zavolala na mě Lucie, a tak jsem pomalu přešel k ním. Jak jsi to dokázala, Roštěnko? Ptal se ten frajer a pak se podíval na mě. Kdo má jako být tohle? Lucie se strašně smála. A když se dost vysmála, tak mu v takových krátkých větách, který pořád přerušovala tím, že znovu a znovu vyprskávala, povídá. Já řekla fotrovi, že s dětma z nižších tříd nacvičuju vánoční besídku a že dneska máme generálku a on by řekl, ať mu tedy přivedu někoho, kdo to dosvědčí, nějaký dítě, tak on to dosvědčil. Řvala a ukazovala přitom prstem na mě, a asi se musel vypadat příšerně zdrble, protože mě najednou dala pusu. Ale ne na tvář, ale na rty a vypískla, já tě miluju. Usmál jsem se, jako že to je maličkost, o který vůbec není třeba mluvit, ale cítil jsem se celý jako gumová hračka s pískátkem na zádech. Richard! Napřáh ke mně ruku. Poslyš, dodal tak rychle, že jsem ani nestačil říct svý jméno. Tohle máš u mě schovaný, seš dobrý. Díval jsem se na Lucii prosebně. A ona mi asi porozuměla, protože se přestala smát a už to nijak nerozmazávala, což by klidně mohla, kdyby byla horší. Jiná na jejím místě by se mě možná vychutnala daleko víc. Mohla by říct, on ten Trouba vůbec nic netušil. On si snad doopravdy myslel, že o něj stojím. A vůbec věci, které se nedobře poslouchají, jenže to ona neudělala. Seš můj miláček, pohladila mě po hlavě a sedla si za Richarda, který už dráždil plyn a zamávala mi. Co tam hraješ, mladej? Zařval na mě ten její. A já jak idiot zavolal zajíce. A znělo to málem radostně, jako bych jim sděloval nějakou neuvěřitelnou novinu, jako bych volal jméno univerzity, na kterou mě právě přijali. Tak utíkej, zajíci, vykřik Richard. A pak oba s rachotem zmizeli v pekle. Jenže ono to bylo přesně naopak. V tom pekle jsem se octnul já. Já, který si ještě před chvílí hrál s představama, jak s panem Stránským chodíme na pivo a vedeme řeči. Stál jsem v té ulici, jak na zastávce vláčku, který mě má hodit zpátky do dětství, ale nejede a nejede. A ke všemu se zvedl tak ledový vítr, že jsem si musel vyhrnout límec. Přemýšlel jsem, co dál, když v tom se mi na botu kolem níž ve vzdušným víru tancovali všelijaký papírky a tramvajový lístky, něco přilíplo. Tak jsem se sehnul a koukám jako blázen. Ono to bylo 10 leva. Tady v lidu prázdný ulici uprostřed Evropy se ke mně přihrne 10 bulharských leva. Chtělo se mi v tu chvíli zvolat, kde jsi, bratříčku? Protože jsem si představil asi 1 000 000 příběhů najednou a pak se mě zmocnila obrovská radost z toho,
že nejsem na světě zdaleka jedinej, kterýmu se dějou neuvěřitelné věci. Že nejsem ve světě dada sám. Zastrčil jsem si těch 10 leva do kapsy pro štěstí a pomalu jsem se začal vracet známou cestou. S jedním uchem na veselo a druhým na smutno.